Tak co starou si? Dáme to spolu dohromady. Jenom na chvilku. Třeba jen pro ten dnešní den. A zítra, zase budeme každý svou cestou. Prosím vás, mě teda jedno, co si tady nad tím pivem mumláte už 2 hodiny, ale v tomhle pařáku bude ten starouš úplně vařící. Co vás nemá? Dejte to sem, já vám přinesu novýho, studenýho. Ne, teprve teď je konečně pořádně teplej. Vy, starouši. Božinku, on se mi zvrhnul. Staropramen. Zvrhlé pivo do zvrhlé doby.